Trenére, jak jste to dneska viděl? No, já jsem to viděl tak, že kluci opravdu chtěli, bylo to vidět, že bojovali. Bohužel ty dvě koncovky toho druhého a čtvrtého setu nám nevyšly. No. Pokud oba dvě prohrajeme posledním bodem, tak to je osud. No. Teď se budeme modlit, aby Odolená voda nevyhrála. To byste dneska pochválil? Já bych výjimečně si myslím, že bych nepochválil hned nikoho, protože já myslím, že to byl takový celistvý výkon. Oni prostě se snažili všichni na doraz. No. Tam možná, že Rybníček v tom třetím setu to trošku otočil na naši stranu. Myslím, že to střídání se povedlo, ale i ten základ, co hrál, tak prostě se snažil, i když na úroveň svých vlastních možností, no, a ty nejsou moc vysoko. A opačná otázka, koho byste pokáral? Pokáral? No, já bych řekl, je těžko uvěřitelný, že Aleš Dietrich, který prostě půl sezóny netrénuje, je potom výrazně lepší než druhý blokař třeba, že jo, to prostě nejde. Tam určitě jsou obrovské rezervy u toho mladého Hudáka, ale jako vyloženě pokárat, nevím, to je těžké. A co řeknete hráčům v kabině na příště? No, hráčům můžu jedině říct, že prostě by měli umět řešit i ty těžké situace, a to jsou právě ty koncovky, že jo? Protože my jsme sice zvládli dvě velmi těžké ve Zlíně, ale to byly pouze ty dvě, jinak všechny ostatní jsme vždycky prohráli, že jo? A dnes to byl zase ten samý případ, že jo? Zase prostě prohrajeme druhý koncovku druhého setu, když je to na jeden bod, a koncovku čtvrtého setu, když už jde o všechno, že jo? Do pohybu, pomožte mu! A znovu do pohybu, pomožte!